Dovolenou ještě nemáme, je pravda, že už vlastně ligu nehrajeme, že jsme byli v té střední skupině, prohráli jsme s Olomoucí, ta teď hraje s Boleslaví o 1 000 000 korun a my už teda máme volno, ale ještě trénujeme, takže do konce tady toho týdne máme ještě program. A potom dovolená bude dokdy? Pak máme 4 týdny dovolený, což je docela dost, na poslední dobu si nepamatuju někdy, že by to takhle dlouho bylo, ale vlastně takhle bude mít každý tým, se dá říct zhruba plus minus, protože všichni skončí, kromě těch, co budou hrát baráž vlastně příští týden. Mm-hmm. A dávají se sportestry, promiň, ještě jako za mě bylo... Dávají. No? A co to ukazuje teď? Jako? Ne, tak Petr myslí asi během té dovolené, jestli ty hráči mají, že jedeš do Dubaje takže, na dovolenou, místo abys tam 5x denně valil inkluziva, jo? Tak běháš se sportestrem, vole... No, to si byl bloudama, ale to si takhle nikdy neměl. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.